Milé sestry, milí bratři, milí kateřničané, těšíme se a radujeme se, že můžeme se znovu sejít. Sejít vy před televizou, my tady v kostele, ale chceme sloužit slovem Božím. Sloužit, aby potěšovat, aby krmit, aby dát tomu možnost, aby všichni, také i my, byli posíleni Božím slovem. Vítáme vás v 22. neděli po svaté Trojici. Setkali jsme se ve jménu Boha Otce i Syna i Ducha Svatého. Amen. Vypravují o Boží slávě. Obloha hovoří o díle jeho rukou. Svoji řeč předává jeden den druhému, noc nocí sděluje poznátky. Není to řeč ludská, lidská. Není to slova takových hlas, od nějž nelze slyšet. Jejich tón zvučí celičkou zemí. Zní jejich hovor o širém světě. Hospodinův zákon je dokonalý, udržuje při životě. Hospodinovo svědectví je pravdivé, neskušený jim zmoudří. Hospodinova ustanovení jsou přímá, jsou pro radost srdci. Hospodinovo přikázání je ryzí, dává očím světlo. Hospodinová bázeň je čistá, obstojí navždy. Hospodinovy řády jsou pravda, jsou nejvyš spravedlivé. Jsou poučením i pro nás, i tvého služebníka, když na ně dbá, má odměnu hojnou. Kež se ti líbí řeč mých úst, i to, o čem rozjímám v srdci, Hospodine, má skálo, vykupiteli můj. Bože, buď tobě sláva, čest i od nás, tady z kateřnic. Amen. Zpívejme společně píseň 440, 440, ozvi se, Pane můj. Thank you.
Nebeský Otče, děkujeme ti, že můžeme se sejít. I když to je také jiné, než normálně prožívali jsme to společné v kostele. Ale těšíme se, že můžeme slyšet tvoje slovo. Děkujeme ti za všechno, co děláš v té těžké situaci. Je nám těžko, Pane, ty víš, jak musíme se rozloučit s lidma, kteří odcházejí, kterých ty jsi povolal. A nemůžeme to udělat společně. Ty víš, jak těžko je nám, kdy nemůžeme se setkávat a potěšovat, a radovat se. A furt musíme dávat pozor. Bože, děkujeme ti, že ty jsi ten, který neses dobré slovo, potěšení, že žehnáš a také chceš nám dát možnost, aby jsme v té době se zamysleli nad tím všem, co je důležité v životě. Omlouváme se za naše hříchy. Omlouváme se za to všechno, že jsme velice po svém dělali. Omlouváme se, Pane, odpusť nám, prosíme, to všechno, co jsme v dobách, kdy se nám vedlo, dělali jsme o svém, zapomínajíc na tebe. Prosíme tě, Pane, zmiluj se. Kriste, zmiluj se. Pane, zmiluj se. Vyslyš nás všech a odpusť nám, Pane, Otče, Synu a Duchu Svatý. Amen. Poslyšme teď první čtení a je z dopisu apostola Pavla Filipským v 1. kapitoli od 3. verše. Prosím tě, Jiří, přečti. Čtení z dopisu apoštola Pavla Filipským, 1. kapitola, 3. až 11. verš. Děkuji Bohu svému při každé vzpomínce na vás a v každé modlitbě za vás všechny s radostí prosím. Jsem vděčen za vaši účast na díle Evangelia od prvního dne až do posud. A jsem si jist, že ten, který ve vás začal dobré dílo, dovede je až do dne Ježíše Krista. Vždyť právě tak smýšlím o vás všech, protože vás všechny mám v srdci jako spoluúčastníky milosti. I když jsem ve vězení, zodpovídám se před soudem a obhajuji evangelium. Bůh je mi svědkem, jak po vás všech vroucně toužím v Kristu Ježíši. A za to se modlím, aby se vaše láska ještě víc a více rozhojňovala a s ní poznání a hluboká vnímavost. Abyste rozpoznali, na čem záleží, a byli ryzí a bezúhoní pro den Kristův. Plní ovoce spravedlnosti, které z moci Ježíše Krista roste k slávě a chvále Boží. Blaze těm, kteří slyší Boží slovo a zachovávají je. Amen. Amen. Děkuji. A teď prosím, aby jsme otevřeli zpěvníky na píseň 562. 562, první dvě sloky. Budeme zpívat.
vám a pokoj od Boha Otce i Pana našeho Ježíše Krista. Amen. Poslyšme slova z Žálmu 118, 8. verš. Lépe je hledat útočiště v Hospodinu, než spolehat na člověku. A druhý biblický text je z Genesis 7. kapitoly 1. verš. Hospodin řekl Noému, vejdi ty a celá tvá rodina do archy schránky. Prosíme tě, Pane, o tvoje požehnání i o tvoje slovo, protože chtěli bychom tebe slyšet, protože tebe potřebujeme. Zmiluj se nad náma a řekni slovo. Amen. Dnes spousta lidí hledá, jak se to stalo, že přišla taká doba, že všichni na celém světě prožívají ten koronavirovou nemoc, že to tak dopadlo. A samozřejmě i lidé našli nějaký důvod na to, že se tak stalo. Letos na jaře, čtu z novin, to byla jedna z oblíbených konspiračních teorií za koronavirovou pandemii při muže zavedení 5G technologie internetovou prosilání. Podobně se to stalo o 100 let dříve, mnoho spouštění radiového vysílání za epidemii španělské chřipky. Jak to je? A ještě jsem dočetl, že ti naši lidé z napajedlých se při nakažení kvůli 5G tím vysíláčům nakazili tou koronavirovou nemocí. Myslím, že spousta takých věcí máme a hledáme, jak se to děje, jak se to stalo. Ta Pensylvánia, kde teď tolik se děje, protože v té Pensylvánii teď se spočítává hlasy pro prezidenta Ameriky a neví se ještě dokonce, který to bude, je tak důležitý pro nás taky v Kateřnicích, protože ta Pensylvánie, hlavní stát, město je Pittsburgh. Loni byli jsme tam, měli jsme tu možnost vidět i to místo, kde první vysíláč komerční stanice vyhlásil lidské slova a pustil jejich hudbu. A to se stalo tak populární, že za 4 roky už bylo 600 takých stanic v Americe. A samozřejmě hledalo se, proč ta španělská chřipka přišla. A už měli důvod na to, že to je to posílání radiovém zvuk, radiové vlny a to, že přináší také té nemoce. My také celý čas měli jsme nejistotu, co je s tím radiovým posíláním Wi-Fi a těch všech zkušeností, které máme. A teď ještě ta 5G přišla. Samozřejmě lidé to počítají s tím, že za chvílečku se něco špatného stane. A už to máme. No ale teď všichni chceme, aby děti se učili přes internet, učili se i dospělí, končili, měli vztahy, kontakty, i ty internetové obchody velmi dobře fungují, tak se to rozběhá ještě víc a víc. To jak to bude? Či máme to používat, či zastavit? A no samozřejmě jsme lidé, kteří už nevidí, co dělat.
A teď to je úžasné slovo. To slovo, které je v prostředku Bible. Žálm 118, 8. verš. Lépe je hledat útočiště u Hospodina, než spolehat na člověka. Myslím, že nehledat, proč se to tak děje, ale hledat znovu vztah s Bohem, s Tvořitelem, tím, který nás povolal k životu. A u něho najít útočiště. Včera přes internet, přes Skype, měli jsme možnost se sejít jako mládež a hovořit o Genezi 7. kapitoli, o potopě. Takže to je blízké. Tam Bůh povolal jedného spravedlivého, který chodil s Bohem do archy. Někteří to nazývají ne archou, ale schránkou. Do schránky, která zachránila celou rodinu Noémovou a i zvířata, i ptaky, zachránila život na zemi. Ale proč se to tak stalo? Protože už ta zem nemohla unést tu zlobu, tehdy špatnosti, toho všeho, co se dělo na zemi. Ale naštěstí ta schránka, ta archa zachovala život. Bůh pamatoval na svoje s tými, který měl radost chodit, radost hovořit, kteří pamatovali na něho, protože se modlili, hovořili s ním a hledali u něho útočiště, záchranu. I když všichni kolem se smáli, protože Bůh připravil Noého, aby stavěl archu, spousta let dřív na poušti, stavět loď na poušti, no to je nesmysl. Ale to byl smysl jediný na té zemi pro těch lidí. To byl smysl jediný. Dneska také měli jsme pocit, ale také máme pocit i dnes, že to křesťanství, to zvěstování Evangelia o Spasiteli v Ježíši Kristu, který chce nás zachránit, je také pro spousta lidí nesmysl. Ano, co je smysl dneska? Nikdo z lidí ještě neví, kudy kam, jak z toho vyjít. Jenom to, co my máme a co neseme, co jsme převzali od svých věřících rodičů, od zvěstování Božího slova, to je ta naděje v Bohu, který posílá svého syna, aby zachránit ten svět, každého člověka, kdo v něho věří. A i dokonce nám chce říct Bůh, netrap se, já pamatuju na tebe, mám tě v srdci, ale také i ty nemusíš se bát toho všeho, co tě trápí dneska. Já umím i také otevřít hrob, umím také, že i můj syn Ježíš Kristus mrtvý stál a je ze mnou v nebesích. Ti všichni, kteří odchází, kterých Bůh povolává, máme opravdu důvěru v tom, že se sejdeme všichni v Božím království. To útočiště u Boha najít, tou zahránu, tou schránku, tou archu, to všechno, co Bůh nám připravuje, co říká dneska také v tom světě, kde opravdu člověk necítí se bezpečně. Ale chce nám do srdce říct, já pamatuju na tebe. Chtěl bym být blíž ještě s tebou, chodit s tebou každého dne a potěšovat tebe, abys nemusel se bát ničeho. Víc, počítám s tím, že budeš také potěšovat dál druhých. Že nezůstaneš s tím jenom ty sám, ale také i tvoje rodina, i ty všichni, které budeš mít kolem sebe, budou zachráněni.
protože jim to řekneš, že získají důvěru v Boha a můžou se chytit a můžou se také spásit. Tou spásou, kterou Bůh nabízí v Ježíši Kristu. Ta voda, která přišla za doby Noého, stala se znamením pro každého křesťana, který dal se pokřtít. A to je to, že už nemusíme se bát žádné vody. Že nemusíme, protože Bůh je nad tou vodou, umí jou zastavit a dát nám nový život. To poslání dnešního dne, kde člověk hledá, jak se to stalo, že v tom světě celý svět se bojí COVID-19. To je to, že Bůh nám chce ještě víc a blíž, ale ještě silněji říct, neboj se, já jsem s tebou. Já pamatuju na tebe. Já tě miluji. Já chci být s tebou vždy. I když budeš šel roky šíře smrti. Budu s tebou. Neboj se. A to slovo, které je prostředkem Bible, lépe je hledat útočiště v Hospodinu, než spolehat na člověka, je poselstvím každé chvíli. I když ti Pensylvání spočítají hlasy a čekají na toho, který jich povede, všichni měli bychom se radovat z toho, že Bůh je tím, kterého jsme vybrali a kterého se budeme držet a jeho poslouchat a budeme mu vždy vděční, protože on je i chce být s náma od začátku až po věčnost. Bože, buď tobě sláva, čest, ty, který jsi pro nás tím útočiště. Prosíme tě o požehnání pro těch všech, kteří hledají, dej, aby našli se v tobě a nemuseli se už víc bát, odkud to přichází, kudy to vede, ale aby se chytli tebe, aby jsme mohli být zachráněni všichni. Dej to, Bože, přijď k nám, přijď, Pane Ježíši. Amen. Verš. Mocný křiž tvůj, Jezu milý. 562.
Milé sestry, milí bratři, milí přátelé sboru, přijměte srdečný pozdrav a nejaktuálnější sborové informace. Nejdříve to budou vzpomínky. 1. listopadu zemřela sestra Matilda Vychopňová ve věku 75 let. Odešla nečekaně v této těžké době. Byla členkou sboru baptistů a spoluobčankou naší obce. Společně i s manželem navštěvovali i náš sbor. Byla milá, laskavá a velmi obětavá. Měli jsme ji velmi rádi. Děkujeme Pánu Bohu za její život naplněný láskou nejen ke své rodině, ale také k ostatním lidem. Děkujeme za všechno, čím obohatila také náš život. Budeme s láskou vzpomínat. Rodina se sestrou Matildou Vychopňovou rozloučila včera odpoledne, kdy ji uložili na místo jejího odpočinku do hrobu na místním hřbitově. Vzpomínková bohoslužba se bude konat po skončení nouzového stavu. Pozůstalé rodině vyprošujeme Boží posilu a útěchu z Božího slova do dalších dnů. Také 1. listopadu tohoto roku zemřel bratr Josef Staněk z čísla popisného 142 ve věku 83 let. V pátek 6. listopadu se s ním rodina rozloučila ve zdejším kostele. Je to doba pro všechny velmi těžká. Doba, kdy epidemie nemocí koronavirus se velmi rozšířila, musíme dodržovat různá nařízení, nemůžeme se rozloučit s člověkem, kterého jsme dobře znali a prožili spolu mnoho let. Tak věnujeme alespoň malou vzpomínku na jeho život. Bratr Josef Staněk se narodil rodičům Josefu a Františce Staňkovým jako nejmladší sourozenec ze 4 dětí. Jeho sestry Drahomíra, Františka a Josefa ho měli velice rádi. Josef vyrůstal v rodině drobného zemědělce. Od mládí musel zastávat práce dospělého muže a musel pomáhat s prací v zemědělství. Celý svůj život prožil v naší krásné obci v Kateřinicích se svou manželkou Drahomírou, se kterou se seznámil při plnění základní vojenské služby v Jáchymově. A od roku 1959 spolu žili a zvelebovali domek v Kateřinicích. Byl vyučen jako univerzální brusič a tak pracoval celou dobu až po odchod do důchodu ve zbrojovce v Setíně. Ve spokojeném manželství vychovali 3 děti, byli to syn Zdeněk, dcera Eva a syn Miroslav. Bratr Josef Staněk rád s manželkou a s dětmi cestoval a poznával krásy naší vlasti. Svou obec Kateřinice ale velmi miloval. Znal každý kout této dědiny a také lidi. Měl rád lidi z obce a zajímalo ho všechno dění kolem. Byl kamarádský a s každým si rád povyprávěl. Největší radostí se mu dostalo narození 5 vnoučat a 1 pravnučky. Poté nastaly různé zdravotní komplikace, které vyústily v jeho skonání. Pozůstalé rodině vyprošujeme taktéž Boží požehnání a posilu do dalších dnů. A náš sbor v Kateřinici děkuje také rodině za dar, který věnovala uctění památky zesnulého na potřeby sboru.
bohoslužby do odvolání budou dostupné na infokanále, a to každý týden nové. Nedělky, biblická hodina pro děti, schůzka konfirmandů a schůze staršovstva se do odvolání nekonají. Přejeme vám posilu, pokoj a požehnání od Pána Boha. Pro něj není omezení styku anebo karanténa na překážku. Pokud stojíte o rozhovor nebo návštěvu, nebojte se ozvat našemu bratru faráři. Připomínáme si také výročí 400 let od bitvy na Bílé hoře, které bylo 1620. Bitva na Bílé hoře v roce 1620 rozdělila český národ. Její výročí nyní nabízí příležitost ke společnému symbolickému aktu smíření. Přinášíme program akcí spojených s oficiální připomínkou této události. Bitva na Bílé hoře definitivně potlačila povstání, při kterém se české stavy pokusily dosáhnout mimo jiné náboženské rovnoprávnosti mezi katolíky a protestanty. Místo toho přišlo období nadvlády a útlaku, pro které v dějinách žil režim doba temna. Během násilné rekatolizace odešlo do exilu až 500 000 obyvatel, včetně osobností světového významu, jako byl například Jan Amos Komenský. Hlavním bodem společné připomínky, kterou organizuje Ekumenická rada církví spolu s Českou biskupskou konferencí, mají být ekumenické nešpory na Bílé hoře přímo v den výročí, tedy v neděli 8. listopadu od 15. hodin. Do jejich podoby ale výrazně promluvila mimořádná opatření spojená s pandemií nemoci COVID-19. Program musel být značně omezen a společná bohoslužba, když se měly účastnit stovky věřících, bude mít nakonec charakter televizního přenosu bez účasti veřejnosti. Nešpory zahrnují i kajícnou modlitbu, ve které představitelé církví vyznávají minulá zranění a prosí Boha nejen za odpuštění, ale i za naději pro společnou cestu do budoucna. Přímý přenos zprostředkuje televize NOE v neděli, to je dnes, 8. listopadu od 15. hodin. Tak máte možnost tento pořad sledovat. Srdečně zveme také ke sledování nabídky bohoslužeb a další o textu a také na aktualizovaná opatření, a to na stránkách naší církve, Slovo na doma, a to v každý den ráno v 9 hodin, najdete na zmíněné adrese biblické úvahy. Každé pondělí zároveň církev vydává na webu a sociálních sítích modlitby, připravené laickými členy církve. Zpěv doma omezen není, ke zpěvu lze využít různého zvukového archivu. Vyznávejte hříchy jeden druhému a modlete se jeden za druhého, abyste byli uzdraveni. Velkou moc má vroucí modlitba spravedlivého. A tak se prosím skloňme přímluvné modlitbě. Nebeský náš Otče, děkujeme ti za to, že jsme mohli uslyšet tvé slovo, kterým k nám neustále promlouváš. Děkujeme také za to, že nás vedeš a chráníš každého dne v této těžké době, ať jsme doma, na cestách nebo v práci. Tvá láska je nekonečná. A tak ti svěřujeme do péče lidi nemocné a trpící,
doma nebo v nemocnicích, nebo v léčebnách. Přimlouváme se za všechny opuštěné a bezradné. Prosíme za lékaře a všechny, kteří o nemocné pečují. Dávej jim trpělivost a sílu k této nelehké práci. Pomoz svým svatým duchem všem nemocným nést jejich těžká břemena nemocí a všechny těžkosti a starosti. Myslíme tento čas také na ty, kterým odešel někdo milovaný z jejich středu. Myslíme na rodinu Vychopňovu a také na rodinu Stankovu. Prosíme tě, Pane, vlij do našich srdcí lásku a naději. Daruj nám pokoj v této nelehké době. Posiluj nás v těžkých chvílích našeho života a osvobod nás od strachu. Posiluj ty, kdo pro pomoc bližním nasazují své zdraví a životy. Buď útěchou všem, kteří trpí, a všem nám dej ducha zodpovědnosti. Prosíme tě za náš sbor, za ostatní sbory, ať jsou malé nebo velké. Prosíme za mládež a za všechny. Prosíme, aby všichni poznali, že ty jsi náš Pán a Stvořitel a máš ve svých rukou celý svět a také nás. Společně k tobě ještě voláme. Otče náš, který jsi v nebesích, posvěť se jméno tvé, přijď království tvé, buď vůle tvá, jako v nebi, tak i na zemi. Chléb náš vezdejší, dej nám dnes a odpusť nám naše všední, jakož i my odpouštíme našim viníkům. A neuvod nás pokušení, ale zbav nás od zlého, nebo tvé je království, i moc, i sláva, na věky. Amen. Nebeský Otče, prosíme tě o tvoje požehnání. Prosím, abyš požehnal těch všech, kteří jsou smutní, opuštění, kteří jsou nemocní. Požehnej také i nás, aby jsme my mohli být pod potěšením požehnání pro druhé. Prosíme tě, Otče, Synu a Duchu Svatý, vyslyš nás. Hospodin ti žehná a chrání tě. Hospodin rozjasňuje nad tebou svou tvář a je ti milostiv. Hospodin obrácí k tobě svou tvář a dává ti svůj pokoj. Amen. Otevř mi zpěvník na píseň 636 a zpívejme píseň Z tvé ruky, Pane můj.